Kulička vo fraku. Zastavte bolesti rozhodujúci úder a presne zasiahnite bolestivé miesto v hrdle. Vezmi... Všakže ste už zvedaví, čo mám v pláne ďalej. Čo to tu máme? 15:0. Samozrejme, aj sme nastúpili a hneď ako barani do nich. Ľudia nás trhli a začali revať toto. A už je tady kolonka Jezdíkem. Jezdík je tvrdý, nesmlouvají policie sovětské obrany, znamená, že jsme zastaveni a úkol potiahnu své spoluhráče. Souboj za naší brankou trvá půl, pol, Děkonský. Kuriše, tvrdí bez zárazení, ale stále ještě ten nejsme schopni ubránit se, až teď se podaří Karlovi Kozlejce, konečně udržání se mu nedatě, protože já tak mám Kuriše na končiště je tady celou dobu konečnou partnerský kupitě, nebo tím, že se dostává do ruku více Kotouče. Ovšem dlouho se atakuje podporuje to rozhrání na celou komunikaci, potom čeká večera, sedá mu tam Jezdík, je rána a tvrba! Kulička, prodává internet v ukrytě krátníkovou štělství. Zbytečná, opravdu zbytečná branka způsobená objektivní zápasky našeho Kulička, vzdělává naše hráče po vedení ve velmi důležitém utkání o titul mistra Evropy. Takže sa veľmi tešíme, zahráme si schutí a uvidíme, ako dopadne. Je v tomto zápase favoritom, navyše znako hostiteľská krajina, ktorá je... Je 7 hodín, začíname našu rannú show. Začiatok sa nezaobišiel bez technických problémov, ale všetko sa